Jdeme se podívat na ten lík okolo té GTA 6. To mě zajímá, ty vole. Let's go. Tak, radím za policistku ve Vice City, únik o GTA 6. Hlásíme se živě ze studia Indian TV v Los Santos. Není to tak dávno, co byl šestý díl gangsterské akce Grand Theft Auto oficiálně potvrzen. Očekávání hráčů jsou obrovská a to vede k velkému množství spekulací. Teď tady máme 121 stránkový dokument založený na únicích od uživatele Redditu s přezdívkou GTA 6 Leak. Sepsat tohleto všechno muselo dát obrovskou práci a jak ukázala minulost, většina neoficiálních informací o hrách Rockstaru byla smyšlená. Tohle je totiž jedna z mála firem, která dokáže své tajemství opravdu střežit. Ubisoft by se od ní mohl učit, pravda. A to nejen ohledně uniku informací, že jo? Pojďme se přesto... Ale je tady čete někdo, kdo si pamatuje, jestli GTA 5 byla opravdu střežená až do poslední chvíle? Protože to byla taková ta doba, kde jsem já nehrál hry. Bylo 2.13, že jo? Pamatuje si to někdo? Já si totiž nevybavuju, že by byly venku nějaký líky okolo GTA 5. Protože ona je pravda, že to vycházelo ještě za Klinač 3, ne? Že tam bylo, to byl kámo rok herní, ty vole, no. To podívat na některé zajímavosti ze zmíněného dokumentu. Bylo znamená, okej. GTA 6 má být ve vývoji od roku 2014 na nejnovější verzi engineu Rage. To je technologie Rockstar, okay, která pohání například Red Dead Redemption 2, Grand Theft Auto 5, Max Payne 3 a další tituly známého studia. To je starý engine. Ve hře si máme užívat svět o rozloze 360 km čtverečních, kde se bude rozprostírat Liberty State, Carcer City, Vice City a Cottonmouth, zatímco prolog se má odehrávat v Jižní Americe. Příběh samotný se údajně zaměří na tři hlavní postavy. Ricardo, Casey a Rose, jenž je první ženská hratelná hrdinka v sérii. Ten engine je pořád dost dobrý, no hele teda, já jako nevím, mně teda přijde, že třeba jako RDR 2 měla velký problém s engine, jako byly úplně férový teda. Ale jako ona je pravda, že jaký to je rok, to je 2018? 2018, že jo? To je strašná otázka tohleto, no. Nevím. V čem? V čem měl problém ten engine? No ten engine má problémy v tom, že když se podíváš na ty launchové verze na PS4, tak ten Rage engine není tak modulární jako třeba Unreal. To znamená, že ty si tam měl prostě problémy primárně ve výkonnosti toho engine jako takovýho, takže tam byly propady frameů a spol v nějakých situacích. A já mám prostě problémy v tom, že zrovna u hry, jako je třeba GTA 5 nebo 6, tak ty potřebuješ mít perfektní engine na to, aby ti všechno jelo, protože ta hra je extrémně veliká, že jo. Ale jestli ten engine zvládne tak super, no, jako uvidíme. 4500 minut? To je jakoby základní příběh, to je nějak málo, ne? Kolik to je? 22 hodin? To je to hodně málo. Dokončení hry zabere přibližně 75 hodin. Počkej, 75 hodin? Wow. OK. Tak to beru zpátky, to je teda fakt hodně, ty vole. Počkej, tak je to náhodou nějak moc. Jak byla dlouhá GTA 5? To nebylo takhle dlouhý snad, ne? Tam byl nejdelší, byla ta dějová linka s Franklinem, že jo? 40 cca. Takže třeba 30, pokud se to jakoby fakt běžel. No, takže teďko klasicky se bavíme o tom, že to je 75 hodin plus ale ty vole dalších 100 hodin v sidequestech, no. První část se má odehrávat v roce 2023. Ricardo je bývalý kolumbijský zvláštní agent, který je posedlý bohatstvím a mocí. Většinu své vojenské kariéry se účastnil kolumbijského konfliktu. Rychle si udělal jméno a je přesvědčen, že v zájmu obchodu je nejlepší se konfliktům vyhnout. Rose je nejvíce podobná Luise z Grand Theft Auto 4. Ale... Zdá se, že je ze všech tří nejklidnější a nejdobromyslnější. I když to možná jenom předstírá. Postrátní manžela se stala opravdu zlou a udělá cokoliv, aby se dostala k moci. Zaujme ji Ricardo, do něhož je tajně zamilovaná. Ježiš, kámo, let's go, zhrzelá ženská, která má v ruce zbraně, ty vole, a je nasraná svého bývalýho. Let's go. To zní konečně jako reálný charakter, ty vole. Přesně, to je super. To je úplně super, taková Katalína, jo, přesně. Casey je naopak popisován jako opravdový drsňák, který je podobný Trevorovi, jen není tak šílený. No. Ale tak teďko schválně, pojďme se pohádat. Jsem jediný, kdo fakt nesnášel Trevora. A přijde mi, že byl úplně zbytečně over the top ten charakter. Zbytečně. Jako, mně prostě přijde, že z toho tria byl úplně nejslabší. Zbytečně, ale prostě, jo, že oni prostě fakt chtěli udělat
absurdního jako šílence, a to se jim povedlo, ale až jako zbytečně absurdního. Jak kdyby ten charakter neměl žádnou hloubku prostě podle mě. To je fakt škoda. Nejlepší byl Michael, souhlasím. Michael mi přijde, že táhnul ten příběh úplně celý. Za mě. No a fakt mě to bavilo, ale kdybych se teďko zpětně vrátil, všechny tři ty charaktery mohly být lepší. Jakože všechny tři. Michael byl jako takovej dost dobrý, ale ta jeho origina byla zase hrozně slabá. Jo? Že tam jakoby největší prostě problém v tom příběhu byl ten jeho syn, to byl prostě úplný turák. Jako úplnej, prostě takový klasický tyhle puberťák, no. Let's go. Hry se mají vrátit postavy známé z předchozích dílů série, včetně Nika Bellica a jeho bratrance Romana. Dále Bruce Kibbutz. Franklin byl nejslabší. Hele, vysvětlím, mně přijde, že Franklin byl nejslabší kvůli jedné věci, a to kvůli tomu, že lidi byli ze San Andreas zvyklí na silný, promakaný černý charaktery. Chápeš? Že prostě ty jsi byl zvyklý na CJ, na... Ježiš, teď mi vypadly názvy těch charakterů, kurva. Já jsem idiot. Big Smoke, říkám to správně, Big Smoke a tak dále, na prostě všechny tyhle ty charaktery, na Sweeta a spol, a oni prostě ty lidi byli jako zajímaví celkově. Franklin byl takovej strašlivě upozaděnej zbytečně. 4 roky more. Let's go, pojďme dál. Poppy Mitchell, Bruce Spade, Miranda Coven, Gay Tony, Candy Sachs, Yusor Amin a Juan Stickler. Kromě postav budeme moci tradičně ukrást i několik známých vozidel. Jejich kompletní seznam najdete v dokumentu, na který odkazujeme na webu. Stejně jako v GTA 5 budeme moci opět kupovat a spravovat vlastní podniky. Souboje na blízko by pak měly být podobné těm z Red Dead Redemption 2 a rozhodně prý nepůjde o nic lehkého. Navíc se prý budeme moci účastnit burzy, kupovat domy a užívat si hazardní hry. Tak se mi v hlavě vrací vzpomínky na Las Venturas. V dokumentu jsou nicméně také uvedeny vedlejší aktivity, včetně golfu, tenisu, šachů, basketbalu, bowlingu, kina, arkádových her, ale i surfování, jízdy na prkně a plavání v bazénu. To je v prdeli. Příběh hry bude rozdělen Lestra, jo, jasně. Do nejméně 3 aktů plus prolog a epilog. V první části se podíváme do Vice City, kde si budeme budovat reputaci jako Ricardo, který začíná na nejnižším stupni hierarchie jako pašerák. Jeho situaci zkomplikuje jedna událost, ale další děj si dozvíme až ve třetí části. Druhý akt se zaměří na Caseyho, jehož osudy se protnou s Little Jacobem z GTA 4. Ve třetím aktu pak dostaneme na výběr z několika postav, když většina děje se bude stále soustředit na Ricarda. Zajímavostí je, že konflikt máme poznat ze dvou stran, protože Rose je policistkou. Když za ní budeme hrát, budeme moci požádat o podporu a také poslat policisty na místo činu. Kromě toho budeme moci jako Rose... Většinou začíná mít pocit, že ta hra bude možná zbytečně moc dlouhá. Jako, mně prostě přijde, že na tom docela dost trpělo i RDR 2, že kdyby doslova ta hra skončila s tím, jak... Spoiler. Jak skončil Arthur, tak by to bylo podle mě OK prostě, jo. A ten epilog už byl takovej dost jako navíc, ale je člověče pravda, že pokud budeš mít jakoby tři charaktery a budeš mít tři akty a budeš mít jeden akt za každýho z nich, pak bude nějaká strážka a potom teda dojezd a epilog. Jakože reálně asi proč ne, no. Jakoby asi s tím nemám problém, protože pokud Rockstaři to chtějí vydat takhle a nechtějí vydávat DLCčko příběhový, tak why not? A teda budu upřímnej, jsem velmi nasranej, že neudělali pořád příběhy DLC do pětky, no. Zatýkat prostě se, mulťák to všechno farmí, ty vole. Jednou z vedlejších aktivit pak bude pátrání po sériových vrazích, kteří po každé další vraždě zanechají stopy. To zní jako dost zajímavá série vedlejších questů, nemyslíte? To zní, no. Největší proměnou by dle dostupných informací měl projít wanted systém, neboli způsob, jakým po vás ochránci zákona půjdou. Zpátky by se měl totiž vrátit 6-hvězdičkový systém. Přičemž na první hvězdě vás pouze zastaví hlídka s tím, že vám dá pokutu například za rychlost nebo rvačku. Z toho se budete moci vymluvit pomocí několika výzev v rozhovorech. Na druhém stupni... Ježiš, kámo, prosím, ne, to já budu kámo jenom platit pokuty, ty vole, to bude docela celý můj gameplay, bude akorát placení pokut normálně. Vás pak policie bude pronásledovat bez zbraní a na třetím se může pokusit použít smrtící sílu. Na čtvrté hvězdě už se prý budete moci rovnou smířit se smrtí a pokud budete nadále odolávat, čeká vás na 5. a 6. stupni armáda a FIB se všemi dostupnými prostředky k vašemu dopadení. FIB. Jestliže se vám i tak podaří policii unikat, bude po vás vyhlášeno pátrání. V obvodu, kde vás spatří naposledy, bude policie vyslýchat svědky a o tom, že jste na seznamu hledaných, se dozvíte například i z rádia.
V dané oblasti ale... pak vytvoří policejní záterasy a budou prohledávat každé vozidlo. Takže do lokace se bude velmi obtížně vracet. Kámo, oni budou prohledávat vozidla ty policajky, tak to je úplně v prdeli, ale. Takže žádný, jedu se změnit barvu auta, kámo, tady zastav a vylez, ty vole, ježiši. Tohle to je, kámo, mega zajímavý, protože potom najednou ty mise nebudou, udělej bordel a vrať se. A to je bomba. Pokud se jim tohleto fakt povede, tak to bude super, kámo. Protože najednou ty budeš muset přemýšlet nad tím, jak to uděláš jinak. A teďko budeme úplně férový. Tohleto je jedna věc, která mě doteďka mrdá na Rockstar hrách, a to je to, že oni mají open world, kompletně open, ale jakmile děláš misi příběhovou, tak ji prostě musíš udělat jedním způsobem. A to mě fakt sralo. Prostě v momentě, kdy oni ti dají misi, dojdi, zabij tam toho týpka jakýmkoliv způsobem a nějak to přežij a uteč, tak to je naprosto perfektní. Prostě takhle by ty mise měly vypadat. A pokud to fakt tak dopadne, no tak ty krávo, let's go. Jako, let's go. To je zase revoluce jako blázen, doufáme teda, no. Všechny hudební fanoušky by měl potěšit i soundtrack, v jehož seznamu figurují opravdu známá jména. Za zmínku rozhodně stojí Beyoncé, Ariana Grande, Public Enemy, Ed Sheeran, Ozzy Osbourne. Ne, to bude zase DMCA, nekopará ty pičo, ach jo, Varle, mistra Radovaná, ty jo, ach jo, ach jo, prostě... Jimi Hendrix, no dobrý, takže prostě no music GTA stream, no. Justin Bieber. Známých jmen je ale mnohem, prdeli, no. Mnohem více. Rockstar má plánovat ach GTA jo. 6 oznámit letos na podzim a hru vydat na konci roku 2024. Rozpočet na vývoj je až 500... Tak já mám, to mě fakt strašně zajímá, jak to dopadne, no. Protože je hudba, která je v pohodě, ale tohle to už je třeba jako fakt seriózně průser. To mě zajímá, jestli jsou schopni Rockstáři udělat prostě normálně nějaký non-DMCA ty vole systémy, aby to dokázali streamovat, no. 500 megadolarů, no jasně, je to hodně, no. 500 milionů dolarů, zatímco na marketing jde dalších 100 milionů dolarů. V Rockstáru prý očekávají, že během prvních 24 hodin prodeje vydělají miliardu. To asi bez problému, no. A co vy? Těšíte se na nové GTA? Napište nám do komentářů a já se s vámi z Los Santos pro dnešek loučím a předávám slovo Gilovi do terénu, který vám přinese nejnovější informace z dopravy. Ty vole... To se děje hezky ve studiu kvůli tomu, abych já tady 3 hodiny budu stát někde venku, aby jsem řekl, že venku jezdí auta. Radši všichni jezdili blbou dopravou a nikoho by tohle nezajímalo. Už to bude? Jste tam? No jste mi aspoň kafe. Ach jo, budu čumět na zprávy z dopravy. Jste toho, aby prostě třeba odebírali Indiana, nebo dali něco aspoň do chůzby z doplní. Pořádku. Bože. Tak jak? Ano, pořádku. Pěkný přehled. Tak jdem se myšlet, jo. Běžte dát Indianům like, prosím, výborný přehled. Oni udělali z GTAčka RDR 2, ale slevy jsou skvělý, ale realita. Ten milý systém a ty wanted zóny z RDR 2 se mi líbí. Hele, jak já mal, to bylo úplně perfektní, že jo? Protože ty jsi doslova v RDR 2 si musel dávat bacha na úplně všechno. Protože pak se tam jako cripple platil bounties, že jo? A musel se je platit na těch poštách. Je člověče otázkou, jestli to bude fungovat tak, že to prostě jakoby zaplatíš a skončíš, ale souhlasím s tím, že když uděláš z GTAčka takovou trošku míň crazy hru a donutíš ty hráče se dávat víc bacha, tak to bude větší zábava. Názory? Já třeba chápu, že on ten bordel k tomu GTAčku patří. Toto jakoby seriózně k tomu patří, jo? Ale prostě fakt mi přijde, že už po těch 20 letech, co tady to GTAčko je, tak už to je pořád okolo jedno a to samý. No. A ono to teda upřímně prostě udělá to v kampani. Jedna, ale když děti sežerou, děti jak jdu děti můžou jít hrát RPčko, ty vole, jak jdu do prdele, že jo. Teda, jakoby nemůžou, ale jak jdu do prdele, prostě to je jedno. A to, co bylo v tom seznamu, tak je skvělý, podle mě to nemožný udělat, jasně, chápu. Co pak je tady dál? Děti jsou většina trhu, no a proto GTAčko je 18+, no. Bude to zajímavý rozhodně. Mě vždycky stralo to, že už to byla moc velká komedie. Yes, souhlasím. Souhlasím. Prostě přijde mi, že po nějaký době už to je bylo fakt jenom crazy.
A ten pocit, kdy se utíkal strážcům v RDR 2, byl úplně skvělej. Ano, tam je to daný ještě tím, že seš ty vole na koních a tak, prostě je to takový jakoby výrazně jiný, ale ty omezení tam strašně dobře fungujou, že jo. A to je za mě skvělý. No cool. Co je pro tebe dítě? No, hele, u GTAčka beru, že děti jsou 15 minus, spíš minus 15. A tam jde prostě primárně o to, že naprostá většina těchto těch kindrů se to GTAčko nekoupí a stáhne se nějakou na pirákinu verzi. Takže tím pádem tě podle mě fakt akorát zajímá ten trh, který si tu hru koupí. A mně třeba přijde, že dneska lidi, kteří vyrostli na GTA 5, tak už jsou dospělí. Chápem se, že už ta hra je stará skoro dekádu a prostě přijde mi, že postupně už, tyhle kámo, my co jsme vyrostli na GTA 1, máme 30 prostě, že jo. No a 4 a 5, tak to je prostě to samý, že jo, to jsou prostě pravěký hry tohleto jako no.